Nazdar lidi, tady je Peacemaker 5 a vítám vás u prvního dílu své nové Let's Play, a to ze hry Darksiders 2. Co vám o toho hře můžu říct, je to taková akční rubačka, RPG, něco mezi, nějaký podstav. Určitě nebude nouze od mé fejly, že jo? Takže bez dalšího otávání se do toho můžeme pustit. Hru mám, už jsem si ji zkoušel, hrál jsem tak půl hoďky, ani ne. Snažil jsem se tak nějak odhalit ten kombat systém a podobně, ale zahraju si to znovu. Jenom abyste viděli, co jde. Češtinu se mi nepodařilo stáhnout, takže budu mluvit přes jednotlivé postavy. Už teď. Nemůže být žádný život bez řádu, zlo, dobro, temnota, světlo. Všechno musí být rovnováze. To je vyhláška Church Council, což je starověký orgán, který má vlastně uchovávat tu rovnováhu. A rovnováha byla zlomena, protože teď země leží v ruinách, v troskách a padla pod mocí lordu démonu. A někdo říká, že je to chyba jezdce apokalypsy války. Ale co? Co jeho bratři, ty smrt, mor, hlad? To know those names, you must first know another. Nephilim, cursed union. Všichni vlastně pocházejí z Nephilimu, což byly rasa odbývačných, nevím, jak bych to pořádně. A tyhle ty Nephilimové, tak oni tady ty čtyři, jestli apokalypsy, se rozhodli, že musí zastavit to zabíjení. Sklonili se předtím Chart Councilem a řekl, že jim budou sloužit a za odměnou za to dostali neomezenou moc praktiky. Jejich první úkol bylo vyhubit ty Nephilimy, což se jim povedlo. Jenže uvězdíme jejich duše tady v té zelené křinule. Takže vlastně v příběhu prvního dílu se válka stal vězněm toho councilu, protože vyhubil lidi. Ale teďka budeme hrát za smrtku. A snad se nám podaří našeho bratra zachránit. Ha, tak už jsme ve hře. Grafika je to kula. Neřekl bych nějak výrazná hlavu. Hrát k tomu, že jediný video z našeho kanálu, se kterým si to můžete srovnat je Minecraft, tak aby výměnou za svobodu války se smrt rozhodl získat tajemství, ano, získal oživit lidi, ale nevěděl, jak se to udělal. A jak to udělal. Takže se vydal tady do toho ledového země, aby nalezl toho, co chrání tajemství. Ten se rozběhnu rychleji, jak na to koukám, ale to mi vysává tady v pravém hodně proudu výdrž. Se vyhýbám to. Se vyhýbám. Půjdu proti ledovi.
cestech čestá vlastnou. Okladím, okladím. You can't touch this. You can't touch this. Dostal jsem kladivo. Teď si očkem si vlastně vezmete inventář, tady máte několik různých položek. Máte tady vlastní postavu, různé její schopnosti. Máte tady inventář se zbraněmi a podobně. Máte tady level up, jakoby pointy. Máte tady mapu. Různý staty, jak dlouho vám to trvalo, kolikrát jste umřeli. A nějaký ovládání. Takže my se teďka koukneme sem. A tady si ekvipujeme kladivo. Mě zajímá, jak se používá. Jo, pravým tlačítkem. Oh, to je enormní kladivo, trošičku. Tak až se těším, až se toho zkoušíme. Co je? Hammer time! Tak jo. Asi jsem spokojený. Obřím kladivo. Řekl bych tady, jako si asi budou podstatně rychlejší. Kladivo je prostě obřím. Jak tady to přeskočit, to je. Oh. Běžte podél zdi v určitém úhlu a zmášete mezerný, abyste běželi po zdi. O! Nebo špatný. Mám takový pocit, že to jsou ty kostyrce. Jo. O! No tak. Hammer time! O, co je tady? Truhla. Co je nenašel, když jste nám taky? A pojišli, skvělé. Se bude asi hodit. Takže... Zase budeme mít později? Ano. O, to je lezec, co mají zbytky. Takže se vypustíme. Stop! Hammer time! Vypadáte, že tady bude asi i nějaký druh obchodníků, protože dostávám... Hammer time! Možná to jsou spíš expy. To se asi časem musíme. Smrťák může skákat podél dřevěných konstrukcí v okolí. V okolí? Skočte pomocí mezerníku a chyťte se na tomto sloupu. O, takhle. To není špatná mechanika. To prostě jako klasika. O, tak pojď, tak pojď. Stop. Ale proč mu se nikdy nedrbá? A máme botasky. Teď si ukážeme, kde se jako boty, což je tady. Zatím teda žádný extrém, co se týče itemů, doufám, že později budu mít něco trošku krásnějšího. Aspoň trošku bych mohl, nebál bych se. O, tady ty se poradíme bez náhodou. To nevadí, s tím si poradím. O, oh, oh, co to je? Fatality. Vám, že když se na tím mám takhle ten obláček, tak můžu zkusit nějakou hevrta. Rukavice. Tak si koukneme zpět do inventáře a nasadíme si i ty pověsné rukavice. A to bude asi všechno. Protože tam byly nějaký boty, kouknu se, jestli nejsou lepší než to, co mám. Ne, ne. Tady jak máte, jak tam je ta červená jednička šipka dolů, tak to znamená, že to je horší než ta věc, co momentálně máte na sobě. Ale my razíme cestu dál. A jsme teď tady. Já probudili se sami o sobě. Já jsem si říkal, oho, za 8.38 to bylo time. To je hrozný, byť to je tak lehký. Prostě, hele tak. A je zase pravda, že když budeme na to jednomu, tak to tam stačí dobře nakoupit. Jenom vlastně mačka. To. Nové tlačítko myši a máte to docela jednoduchý. Kladivo je taky relativně efektivní. Tak jo. O, můžu líst po vinné révě, nebo jak bych tohle to nazval. To je příhodný. Omlouvám se za ty zvuky v pozadí, to je... Tohle to budu muset časem vyřešit. Asi budu muset změnit místo, kde natáčet, protože tady bude většině rambajs. A nebo budu muset čekat, než bude úplnej klid doma. Což je, já nevím, o půlnoci. Možná ani to.
Tak jo. Já si vlezu takhle sem a mám takový pocit. Tam se nebylo moc za co zachytit. Ano, tak, přestaň to dělat. Tak, tak. To bylo epický. Tak a tady bude takový miniboss první. A je to ledový volen. Krásný kocourek. To můžete vidět. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep. Hammer time. No, podle toho, co jsem to hrál prvně, tak stačí pár málo ran. Na to, abyste tohohle frajera zabili, teda aspoň málo ran. Au, případně. Další efektní taktika je snažit se držet prostě přímo pod ním, jak vidíte, jak to nějakou chvíli trvá a utávat se okolo, to je takový problém. Vyhráte mu taky docela dost. A nemáte moc vlastně riziko, že já zasáhnu. A rozhodně zajímavější cesta, jak to děláte s Kredlem. Proč nemůžu mít tak fatality. To by se hodilo, docela. Tak můžeme asi pokračovat. Co se stane, když... A nic. Jak jsem čekal. Ale budu vás rozsvěkávat, nebo vás hrát. Jo, můžu si prodloužit, když se takhle chytím o něco kratšího, tak si můžu prodloužit vlastně ten běh, což není špatný. Na jsme u výtahu. Výtah nás vezme nahoru za naším prvním nosem vlastně. Jo, bude to brud. Takový nepřímočný podobně, ale stejně je plus jako vlastně. Podle toho, co jsem si vlastně četl z recenzí na tak by ty boss fighty měly být docela zajímavý. Možná. Tak, vydáme se tudy. O, jasně. To je klasický Prince of Persia moment. A jsme nahoře. To bylo sexy, jak to si prodloužíme ten běh. A my nehráme, děkuju, zachraňuje to mi život. Tak asi můžeme pokračovat. Teď se, jo, ono to není takhle. Opust toto místo, ne, děkuju. Já chci zachránit svého chudáka, bratr. Bratr, jak se může vůbec válka nechat chytit? Hádám, že to bychom si museli zahrát první díl, abychom tohle to zjistili, ale... No, určitě to pro ty frajery nebo něco chtěl polapit vám. Nechci spadnout, nechci spadnout, děkuji. Au, au, tyjo těch, strašně, au, ten se provadil. Dolů to je docela dlouho. Nějaký free room, ale zatím ještě ne. Asi až časem se do toho vytvořit. Mám chuť žít jako kaskadér. Být láskou, co je fér. Tak se mi nevěří. Když se tváš dům. Na zvonky zvoním. Poplach sousedů. Potřebuji tvoji pomoc. Pomohl jsem ti jednou.
kdysi ráno jsem ti pomohl, ještě, pokni se na mě, ten den od té doby proklínám tebe. V klidu, oče Havranu, nejsem tady, abych tě zabil, zatím ne, já vím, proč jsem přišel. Tvůj bratr, kterému se říká Valk, byl uvězněn Charred Councilem a očekává jejich rozsudek. Za to, že zničil zemi, za to, že povraždil všechny lidi. Proč by mě zajímal osud vašeho bratra? Protože víš tajemství. Tvoje tajemství těmu by ho může zachránit. Council, to je vlastně rada, válku zatratí, zabere mu jeho moci a tak podobně. Ale teďka můžeš mi pomoct odvrátit ten zločin. Vrátit lidstvo na svět, to není možné. Je to šílenství. Když je to šílenství, tak to mi napadlo to lepší. Kdyby ta cesta existovala, tak to najdeš tady. Strom života. Nech mě projít. Vezmeš si to zpátky. Za výměnu za její tajemství si souhlasil, že si ten amulet necháš. Ne, ty vlasy. Oni se vracejí a vracejí a nikdy to neskončí. Musíte to zničit, musíš to zničit. Já nemůžu. Zničil si jejich maso, tak... Proč bys teďka nebránil jejich duše? Otevři portál. Jo, vypadá to na maso. Neprojdeš, dokud se nažiju. To by neměl být problém. Au, to je polite. Tvoji příslušníci tvé rasy jsou uvězněni v téhletý lampičce? A co se stane s válkou? Zabil by si vlastního bratra, aby si ochránil rovnováhu ve vesmíru? Je nevinný. Jsi si opravdu tak jistý. A první boss v tomhletom, v téhletý hře, bude válka. Bude to vlastně ten dědek, který se proměnil ve válku. A válka je postava první hry. Takhle přesně vypadá. Snad se nám ho podaří zachránit. A my teďka se budeme muset snažit ho zabít. To blokuje. To je nepříjemné. Jo a pokud jsem si teda všimnul, tak v těch fightech budou tak prostříhaný. Přetlažu. Prostříhaný. Au. To jsem asi nedal. Nevadí. Něco mi to ubralo. Tak co? Jak to vypadá? To bych zkusil tohle dál. To bylo jak tak. Au. Jo, to takhle přesně jsem dotil. Tak. Au. Dobře, je čas na... Odpůjš. Co bych to udělal tak? Ty, ustaň a starne. Au. Žer se olova. Konec. Musím říct, že ty souboje tady vypadají dost epicky. Nevím, jestli je to jenom tím, že bojuji se svým vlastním bratrem, ale každopádně je tady vidět jistá podoba. Double kill. Ne, není to double kill. Fatality. Fatality. A jak se teď rozumíme, je to vlastně celou dobu to byl ten dědek. Jak můžete teď vidět, kdybych udělal to. Tak jo, uvidíme, co nám ještě řeknou naše postavy. Au! To je dost brutální. Fatality. Otevři portál. Au! To asi nepřežijeme. Tvoje tajemství zemřou s tebou, starý hlupáku. Mé tajemství možná, ale ne tvé.
Au. Teďka dostaneme někam jinam, třeba to bude i trošku ne bezpočet světů našeho vesmíru skončí bezednem pekle. Mnoho světů je zničeno časem nebo konfliktem, vrácení do nicoty, ze které vyšly, zešly, ale ostatní se na věčnost drží na okraji zničení, aby mohlo život vyvážit smrt nebo ničení, tak nějak. A ve finální chvilkách bitvy byl smrťák odsouzen na žití na jednom z těch světů, který už je v podzimu svého vlastního života. Byl smrťák poslán na svoji vlastní smrt. Tohle to zjistíme v jeho budoucnosti a taky v minulosti. Oho, čau dědo! Buď v klidu. Ještě. Erotikej se mě. Tvoj příjezd je špatné znamení. Ano, velice mě to štve, potěšuje, nepotěšuje. Starý muži je tady víc, je, čeká tě ještě víc nepotěšení, pokud nezačneš, pokud mě neřekneš, co potřebuji vědět. Tenhle ten svět umírá. Dusí se chaosem a korupcí. Můžeme udělat jenom málo na to, aby jsme ho zachránili. Proto, na to, na to, na to. Scháním se po stromě. Chaos a korupcí. Já mám takový pocit, že to bude přesně to jiný. Mám takový pocit, že tady ty flyeři... Level up. Očko. Co si dáme? Teleport se slash. Smrťák se teleportuje skrz pojiště a vlastně provede masivní sek, který udělá docela slušný damage a vylečí smrtivou zranění. A nebo... exhumace, což znamená, že smrťák vyvolá krvežíznivé kůly zpoza hrobu, kteří s ním budou bojovat. Mně se osobně líbí exhumace, takže se na to kouknu. Nevím, pocit, že to teď bude tady. Ano. Exhumace. Tak. Kůlové, bojujte. Tak já si počkám, až to natankuju. Teď. Ale ta taktika bude asi fungovat nějakou dobu. To je masakr. A hemr tam. Tiché. OK, potřebuji víc gulů. Skoč. Děkuju gulové. Pojďte se zajímat vaši spolupráce. A ty to nepřežiješ. Co to je poslední, ten někde. Ale tady. Tak pojď. Já si tě to dám. Stop. Tak jo, to bych tam měli. Bojuješ dobře, ale korupce se nedá zastavit pouze mečem. Sežeň Ford Sister, zeptej si ji ohledně ohně hory. Pomož jí a ona ti pomůže se dostat ke stromu, který oživí lidstvo mimochodem. A já se musím vrátit ke své práci. Takže my se ho teďka můžeme zeptat ohledně toho stromu života, nebo ohledně jeho samého. Já se zeptám na něj, protože by mě zajímalo, jak může mít někdo tak obrovské ruce. Kdo jsi? Abys mohl rozkazovat jezdci k apokalypse. Jsem tvůrce, jsem starší než Chert Kamsu. To je asi dost starý. Tyhle ty ruce, nechutně oversized, založily základy pro mnoho světů, ale to už je dlouho. Teďka se často málokrát dotknu kamene. Nezajímá tě, proč se snažím dostat ke stromu? Asi nebylo by moudré ptát se jednoho ze čtyřky, ale dobře. Musím navrátit světu lidstvo, abych zachránil válku.
bitva pekla a nebe zničila svět. Všechno vytvořené se bouří a uprostřed toho stojí tvůj bratr. Je nevinný. Nikdy jsem neřekl, že není nevinný. Strom drží moc nad smrtí a životem. Pokud by se vám podařilo, no, pokud bys chtěl oživit humanitu, musíš vrátit tím směrem. Ale buď varován. Temná něco sídlí uvnitř stromu a protože byl nakažen tou korupcí. Tak a to by bylo pro dnešní díl všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. A uvidíme se někdy příště u další hry. Čau, čau.